Takto krásně umí zdolávat překážkovou dráhu podle pokynů svého pánečka či paničky dnes už nejeden pejsek. Na hřišti sportovního centra Radostova jste mohli 15. června takto skvěle vycvičených pejsků s jejich páničky či paničkami potkat hned několik desítek. Sportu zvanému agility se totiž v posledních letech věnuje se svými čtyřnohými kamarády stále více lidí. A to spousta také v Luhačovicích, kde již řadu let funguje klub agility při domu dětí a mládeže Luhačovice. Ten tak pořádá pravidelně i závody. Dneska jsme měli oficiální závody Fešák lázeňský, byly tady 3 běhy, soutěžilo se v kategoriích SML. Tím během, který je tady pro tento oficiální závod specificky, je právě Fešák lázeňský, když závodníci běží s oplatkem v ruce. Ty jednotlivé běhy, což byly agility, tak parkour je sestavený jak ze skokových, tak zónových překážek. Fešák lázeňský to byl jumping, tak to je zejména o skocích, takže tam už nebyly zónové překážky, tím se liší jednotlivé parkoury. No a zkoušky ty zase byly obsaženy jak zónové, tak skokové překážky i tunely a to byly nejnáročnější závody, o které tady šlo. Právě ty se zapisují do výkonnostních průkazů a proto přilákali ty závodníky, aby si tady mohli udělat nějakou zkoušku a postoupit třeba o level výš. V tento den ale vrcholila vlna veder, která přišla v první půli června, což ovlivnilo i letošní účast. Ta se tak oproti loňským 80 závodním týmům značně snížila. Ty vysoké teploty některé závodníky odradily, zejména ty ze zahraničí, ze Slovenska, ale přesto přijelo 49 závodníků, byly tady i mladší kategorie, to znamená mládež, za co jsem velmi ráda. No a za chvíli se bude blížit vyhodnocování soutěží, sama jsem zvědavá, jak to dopadlo, vyhodnocování jednotlivých běhů. Takže v kategorii S budou vyhodnocení, v kategorii M, v kategorii L a potom ještě para agility. To byla taková třešnička na dortu v letošním roce, kdy se do řádu agility dostaly právě pravidla pro pořádání závodu para agility, což je buď psovod nebo pes s nějakým postižením. Uvidíme, kolik týmů v kterých kategoriích bude závodit v Luhačovicích příště. Jedno je ale jisté, že pro ty nejlepší bude určitě i v závěru dalšího ročníku závodů připraveno příjemné předání cen nastupních vítězů.